kontejnery, a to až do pátečního rána, kdy se začnou postupně odvážet. Lidé mohou do kontejnerů odložit například nábytek, matrace, koberce, lina, lyže, sáňky, boby, kola, dveře a podobně. Další příležitost zbavit se velkých věcí budou mít v Jablonci zase na začátku prosince. Železný Brod připravuje na tento víkend velikonoční jarmark na Bělišti. Od pátku do neděle si zájemci mohou v největším roubeném stavení nakoupit velikonoční a jarní dekorace a i letos na ně čeká bohatý doprovodní program. Od Malého náměstí povede na Bělišti samoobslužná velikonoční stezka. Chrastava opět ocenila dlouholetou činnost pedagogů základních a mateřských škol plaketami Jana Ámose Komenského. Představitelé města předali celkem 3 ocenění, z toho jedno in memoriam. Slavnostní akt organizuje Chrastava každoročně při příležitosti Dne učitelů. Svůj život zasvětili výchově a vzdělávání dětí a mládeže. Za tuto činnost se jim po několika desítkách let dostalo výjimečného ocenění. Zasloužilí učitelé z Chrastavy se tak mohou pyšnit plaketou Jana Ámose Komenského. Konáme tak už 18 let. Myslím si, že to ocenění dostává na vás i v tom směru, že jejich portréty těch ocenění pak jsou navždy vlastně umístěny jako uvnitř radnice a kterýkoliv návštěvník se vždycky prohlédne a zaspomíná na vlastní mládí a dětství. Letos město ocenilo celkem 3 učitele. Jako první předalo vedení Chrastavy plaketu in memoriam Jiřině Pelikánové. Cenu za ní převzal její syn. Mě to spousta let, co tady vlastně učila, asi zanechala teda nějakou stopu, zasvětila celý svůj život tady té škole. Určitě teda asi na ní vzpomínají a vlastně město ocenilo a vlastně i učitelský tady kolektiv, ten její přínos a to, že opravdu se snažila, aby ta škola prospívala a aby ti žáci byli úspěšní. Plaketu Jana Ámose Komenského si zasloužil také Vlastimil Řehořek. V podstatě učím asi 45 roku. No, učil jsem, dá se říci, mnoho předmětů. Moje aprobace je čeština dějepis. Samozřejmě na některé věci člověk vzpomíná velice rád, zejména rád vzpomínám na začátky, které byly teda poměrně krušné. Jsem opravdu té práce měl hodně, ale jak už tady bylo řečeno, učil jsem žáky, se kterými byla radost dělat, protože to byli fakt výborní sportovci. Poslední oceněnou byla Vladislava Kolmanová. Já vlastně jsem ve školství, dalo by se říct, jako odmala, protože jsme to měli v rodině a já jsem pořád tíhla k tomu prostě víc nějaké skupiny, pořád jsem si hrála na nějakého vedoucího. Pak to nějak přirozeně přišlo, že jsem se rozhodla po mamince, že budu učitelka ve školce, pak jsem přešla na první stupeň. Předávání plaket Jana Ámose Komenského organizuje Chrastava vždy k příležitosti Dne učitelů. Toto ocenění si dosud převzalo více než 50 pedagogů. Kateřina Třmínková, televize RTM+. Zprávy končí. Po předpovědi počasí Liberecký magazín a nebo naše archivní okénko. Hezký zbytek dne, na viděnou.